Ahoj všichni, vítejte u nového videa a dneska to bude Ask, který už strašně dlouho nebyl. A co jsem tak zpozorovala na sociálních sítích, tak máte dost otázek, takže vám chci na ně odpovědět, a chci vám toho spoustu říct, takže jdeme na to. A takže jako první dotaz je tady, jestli budu na letní CineTube, což je teďka dost aktuální téma, ptáte se na to vlastně skoro pod každou fotkou, jestli někde v nějakém městě, takže bych to ujasnila všechno. A na letním CineTube budu, tady máte vlastně všechny města, ve kterých to je a zúčastním se všech měst, jsem hrozně ráda, že vlastně nevynechám žádné město a můžu vidět všechny, kdo máte vlastně zájem vidět mě nebo ostatní youtubery a přijít se vůbec podívat na tu akci. Jestli se chcete podívat jakoby na tvorbu youtuberů jinak než přes počítač, chcete ji vidět v kině, tak se určitě přijďte podívat, protože tahle akce fakt stojí za to. Jinak já teda nebudu zpívat, jako to bylo na jarním CineTube, ale budu mít vlastně tady video, což bude úplně moje první video na CineTube. Připravila jsem si ho jako na aktuální téma léto, takže doufám, že se vám bude líbit. Další věc, co se týče videa Room Tour, hrozně se mě ptáte, jestli ho udělám, takže ano a chtěla bych ho vydat ještě do konce tohohle týdne, chtěla bych ho točit teďka. Takže snad to vyjde a konečně budete mít pokoj, no jakoby pokoj, oboje, všichni budeme mít pokoj, prostě udělám room tour a budeme spokojení. Další věc, co je nejtrapnější zážitek, což se mi vlastně teďka docela hodí, protože se mi jeden takovej stal a bylo to fakt docela trapný. A bylo to, že já jsem jela v metru a já si tak jako vždycky říkám, jako že nějak jakoby neřeším to, jestli někdo pozná nebo neříkám si v metru, ježíš, kdo by mě měl poznat. A já jedu v metru a takhle už jako jsem hrozně unavená, usínám tam opět. Opět jsem si otevřela tu hubu přes celý metro, normálně prostě neřešila jsem vůbec, jestli tam někdo je nebo ne. A neuslyšíte jenom taky ten zvuk od toho foťáku, tak jsem se otočila. A no spíš otočila, tak jako a koukám, jak mě nějaká holčička fotí a já úplně. Ty brďo, tak jestli to hledám všude na sociální sítě, tak to bude trapas, protože to musela být fakt odporná fotka. Tři brady, tyjo, otevřená pusa přes celý metro. No teď už se na to budu dávat větší pozor. Každopádně, když se mnou budete chtít vyfotit nebo mě poznáte, tak za mnou určitě přijďte. To je tam taky dost těch otázek, jestli mi to nevadí. Mně to totiž absolutně nevadí. Prostě za mnou přijďte, vyfoťte se, pokecáme. Jestli by jsem nechtěla udělat nějaký sraz, tak sraz plánuju na léto. Teďka prosím všichni, kteří na to koukáte a jste ochotní nebo chtěli byste přijet do Prahy na sraz, bylo by to asi, myslím si, že odpolední akce, bylo by to něco jako summer party, nechci to mít jako přímo, že si někam sedneme a budeme tam prostě jenom tak jako sedět a popít něco. Chtěla bych to udělat, abyste se u toho mohli jak vykoupat, dát si něco k pití, tak se klidně opalovat, protože je prostě léto, takže taková summer party, chtěla bych tam mít koncert, třeba já nevím, pár písniček, takže taková větší akcička. Každopádně by to bylo asi v Praze a určitě mi napište, jestli byste měli zájem. Kdo ze slavných osobností bych chtěla, aby byl tvůj manžel? Tak ta otázka se mi líbí a mám asi 100% odpověď, protože mně se hrozně líbí Hemsworthovi. A asi je mi v tuhle chvíli jedno, jestli by to byl Liam nebo Chris. Co plánuješ na prázdniny? Tak na prázdniny to mám docela dost a plánuju tedy, co to všechno je, plánuju letní CineTube, to vlastně zasahuje do prázdnin, pak vlastně Style Camp, na který se taky dost ptáte, takže na, vlastně ono se to prodloužilo ze 4 turnusů, už je jich 6, protože je o to velký zájem, takže určitě se mrkněte a pokud byste měli zájem na takový tábor jet, je to vlastně tábor o stylu pro holky. Já tam vlastně s Kerry, Kirsten a Denisem TV budu, přijedeme tam na ten tábor, já bych tam měla mít s váma nějaký program, už mám tak nějak připravený, budu tam mít taky koncert. Kdybych jsem si měla vybrat mezi skokem z letadla a nebo žít celý život mezi prasaty, no tak tohle mi přijde mega zajímavá otázka. A když nad tím tak přemýšlím, tak bych asi skočila z toho letadla, i když já absolutně nenávidím adrenalin. Fakt ho nemám ráda, teda kromě poutě, ty mě docela baví, nebo zábavní parky, ale jinak ne. Mně to přijde úplně zbytečný, ale pořád jako radši bych asi skočila z toho letadla jednou, riskla to, než celý život jako poslouchat chrochtání prasa, to asi ne. Ano, mačatý piju, kdo neví, tak recept byl ve videu tady v tom.
Každopádně mačatý piju pořád. Zkouším různé recepty, zkoušela jsem to vlastně teplý, když mě bylo v krku. A piju to i normálně studený, dělám si různý koktejly z toho a tak. A vlastně teďka mám takovou novinku, ale kterou vám ještě úplně neřeknu, protože je to tak na 50, no ono je to jakoby skoro na 90%, ale jakoby, no každopádně prostě něco z mačatý chystáme a dozvíte se to co nejdřív, protože bych chtěla, aby to do léta už bylo hotové. Běžela jsi někdy maraton a chystáš se na něj? No tak tady tu otázku se musím dát, protože jako já už jenom to slovo, kdyby tam bylo jenom běžela si, bych si, jsem se asi zasmála, ale ještě k tomu běžela si maraton. Ne, to ne, já jakoby neběhám, mě prostě běhat nejde, vypadám u toho jako retard, jsem prostě pak hnedka zadejchaná, a takže radši si někde zacvičím v posilce nebo doma, než jít běhat, no. Prostě mi to nějak mi to nejde, no. Takže úplně bych to shrnula, určitě se koukněte tady do popisku, kde budete mít odkazy jak na letní CineTube, na který se na vás hrozně těším, já už se těch akcí nemůžu dočkat, už 17. je první. Dále na Stylecampy se určitě koukněte, kdo byste měl zájem, nebo na jiný z těch vlastně z těch táborů. Takže se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videa a prosím like, odběr a u dalšího videa. Mějte se krásně a přeju vám, aby jsme všichni dokopali k tomu, aby jsme si uzavřeli známky, aby jsme byli spokojení. Doufám, že to vám všem vyjde i mně, takže mějte se krásně a papa.